Je sobota, půl deváté ráno a my se chystáme do parku Pilantis. Už je teda půl hodiny po plánovaném odjezdu. Hele, černá kočka, super! Je sobota, půl deváté ráno a my se teďka chystáme konečně vyrazit kvůli holkám. Pak jsem to nebyla já, tentokrát dozorčovala. Chystáme se vyrazit do Národního parku Pilantis. Dvě hodinky cesty. Trošku se ochladilo, tak snad tam nebude zase kosa. Tak jsme dorazili do zábavního parku, teda jsme před zábavním parkem, jdeme teďka takovouhle cestičkou, takovým chodníkem. Doufám, že máme všechno, protože jsme rodiče vypustili do světa a jdeme sami. Trochu nadšení, děvčata, jdeme do zábavního. Tak, velký pták. Se trénuje tady už asi 5 minut. Vikino? Jo, ta jediná se těší, ale rodiče už nám volají, jestli. Jdem na to. Jo, počítáme s tím. Tady nám prší, ale tamhle už je modrá obloha, takže to bude dobrý. Na druhou stranu na nás padne. Jdeme tam. Ne, počkej, tam je klasíno nějaký. Tam asi jdeme, Vicky. Jo, ok, já se pijá na opu, ok. Hotovo to kolo. Jo, to kolo vypadá dobře, no. Tady ten medvěd. Už nám přestalo pršet a jdeme na první atrakci. Jdeme to rovnou z hurta. Nějakou takovouhle dráhu, která je trošku záhnovní, ale snad bude v pohodě, bezpečná. Jo, tady to má ten super výles nahoru. Jo, tohle se mi bude strašně líbit. Ty vole, nene. OK. Máme za sebou první atrakci Hurakána a teda bylo to trošku šílenější, než to vypadalo. Hlavně ten první sjezd, to bylo masakrální. A Vika se zapomněla sundat brýle, dostala nedáno. Jej. Na kánoje, holky, půjdeme na kánoji? Ne. Ne? Jo, nebo na tu loď? Ne. Na tu loď, jo. Teďka jdeme na ty sudy? Jsem si nevzala sluneční brýle, docela toho teďka lituju. Každopádně nás čeká druhá atrakce. Já čekám, já jsem atrakce. A teď tamhle se by se mělo být vidět, tak se to pohoupuje. Není to žádný zrušo. To už skončí. Já jsem to zrušo. Tam je ještě, to bude asi nějaká vodní. Atrakce. A tamhle další horská dráha hradu. Pohoštění. Já jediná jsem si vzala typický karibur, s kterým mi tady Saša ožírá. Tady máte to, když tak jako... Chutná. Máme ještě kečupy, pivo, Vikča má kolču a dostala normálně Happy Meal. Tady mám hračku. A já mám taky honestný, Zračkou. Mám tady smajlíka nějaký. To přivezu Matušovi. To je pěkně hasné. Já jsem dostala brčko, tak já to otevřu. Jo, a jako vždycky Vika někomu ukradla mapu, což jsme potřebovali, takže dobrý. Jak se perou. Vzhledem tomu, že má ještě nedopitý pivo, tak nemůžeme na atrakce, takže jdeme do bludiště. Holky, nestraťte se mi. Já jsem se ztratila. Ne. Aspoň ten labirint jako spohol, tady ho potrát. Jakože by se to měnilo. Já jsem nikdy neprocházela labirint. A už tračí. Už se to odkříží. Počkej, co když se ztratím? Ne. OK. Holky se mi ztratily. A mě to nevadí. Stojíme ve frontě, počasí se nějak nemůže rozhodnout, jestli bude jako hezky nebo ošklivo. Když se to nejmí hodí, tak na nás paří slunko.
ale pohoda, jako čas ve frontách si krátíme normálně jako na internetu, protože tady je zadáčo Wi-Fi. A ty jsi řekni na Wi-Fi, nebo ty jedeš na datech? Já jsem na 50% energie. Takže si plejtá baterku a jede na baterce, teda na svých datech. A my jdeme na Wi-Fi, že jo? Wi-Fi. Das Wi-Fi. Die Fronten. Ty fronty jsou nekonečný. Nekonečný fronty. Musíš vidět na Instastories, ne? Jsi to bude hejbat. No, udělám to. Počkej. Na který na Instastories, ne? Dělá. Jsi tak opálená proti mě. Po to nechodím ven, jo. Nuda ve frontě. Zapletá Samaru. Taky stojí ve frontě. Moje hlad. Po skoro hodině čekání vidíme na konec fronty. A tady se teda tučka je před náma, ale to nevadí. Vidíme konec fronty. Tak jsme právě hodinu čekali na asi minutovou atrakci. A nebylo to asi úplně zbytečné čekání. Saša si to moc neužila, protože se dělá vzadu. Nechtěně. Oni vystrkali. Nevystrkali, ale myslela jsem si, že to budu točit, ale dobře, že jsem se nevzala, protože jsme tam vůbec nebyli chráněni. Já jsem se strašně bála a byly tam šlusy nahoru dolů do strany. Jdem na letadlo. Na letadlo? Koukej. A na tohle se teďka chystáme. Já se teda trošku bojím. Děláte jako, že letíte. Já jsem teďka se pod tlak, to není moc vidět, ale počkejte, až to vyleze. Už se tam protáčí. Wow, ježišmarja. To nejde asi zastavit, ne? A to když se zastavit mi do nohama. Takže budu chtít jenom jako letě. No, to sám. Prostě všichni sem dávají boty. By se cítili jako ptáci. Možná proto se ta holka sem dala boty. Protože by je vyšroubovala. Ježišmarja. Začínám si pomalu, ale jistě bát. Protože my jdeme na ty ukřílení dílka, nebo jak to nazvat, kde jsem teďka viděla slečnu, která se celou dobu točila jako vrtule dokola. Asi si to užívala, ale než se z toho zvedá člověk. A teď jdeme na pyramidu. Víte, hezký tahle voda. Takový vír. Jak jsem vidět? To nevidím. Tak je natáčíš? Jo. Teď se chystáme do pyramidy, takhle vypadá mi suše předtím. Jsem zvědavá, jak mi vypadá po návratu. No. Já mám jen vždycky to dát nahoru. Cesta do pyramidy vypadá jako cesta na dámské záchodky. Tady mi čouhá můj tent, jo. Výborný záběr, Kateřino. Jej. Jsme pyramidama. Slyšíš ty mumie? Ne. Ne. Tak jsme si prošli pyramidou do další skryté fronty. Tak jsme vylezli z pyramidy, byla to super atrakce. Já teda moc mokrá nejsem, jenom tady ta strana trošku to schytala. Pikče, jak dopadla, dobrý. No jenom nohy mokrý. Mám nohy. Ty máš taky jenom nohy. Každopádně... Segra se lekla krokodíla umělýho. Protože on byl na kraji a byl tam přesně na mě vybafnul. A neměla brejle. Prostě jsem myslela, že je opravdu nej. No a potom ten schůz, ten byl super. Já myslím, že to zvládnul i můj otec. Škoda, že nešli. Což tady funguje jako profesionální fotograf českých rodin, které nás tady slyšeli. Co se ti líbilo? Byla na tisu. Co jsi do kam? Do toho nejlepšího v Evropě. Ok, takže Europa Park. Mm-hmm. Suvenýry, ale nic moc teda. Pro tátu musíme něco taky suvenýry. Musíme jít. Nic moc, každopádně suvenýry.
No, jelikož Saša dneska už musí domů, tak my vlastně jdeme už jenom sehnat minci, vyrazit jí se k hře a domů. Respektive na stranu s rodičema, doufám, že tam budou za 20 minut. A už nestihneme nic vstát, takže jdeme v podstatě domů. Nejošklivější mince, co jsem zatím viděla. A hlavně nefunguje, tak zkus jinýho, třeba tady to není prodaný. Tak nevím, co se všem líbilo tady na tady tom. Ale okej, máš teda šaška. Jsme v pohodě, dorazili zpátky do Stropčic. Bylo to fajn, ale nemůžu říct, že by to byl nejlepší zábavní park, ve kterém jsme kdy byli. Tohle je velikost normální naší domácí nektarinky. Považte, jak jsou velký v obchodě, jo? Tady to je fakt jako... jako maruňka je to velký, ale... Chuťově to je úplně jiný. Úplně jiný. A tady hromada prý přezrálých švestek. Už padají. Jak jsou strašně moc zralý a tady ještě hromada na stromě. Asi se jdu nějaký otrhat. Ty bláho, zase dokonalost. Doufám, že tam ani letos nebudou červy, protože máme štěstí, že tady nikdy nebyly červivý. Fakt úplně výborný sladoučký, bože. Tady na tomhle místě, kde se stávalo ohniště, který teda bylo zničený, protože se sousedí furt stěžovali, že když grillujeme a nebo pečeme a něco děláme tady na ohništi, tak jim to jde do zahrady a že jim smrdí prádlo a podobně, takže se to tady zrušilo. Máme ten grill tam vzadu, ale koukejte, co tady roste. Hromada kopřiv, jenom na tomto místě. Tady všude je prostě tráva, neříkám, že posekaná, ok, ale je tady tráva. A tady kopřivy, prostě hromada, nahromaděná kopřiv. Asi, aby taťka nemusel dlouze hledat kopřivy, když budou se Velikonoce. Si vždycky stěžuju, že to nemůžu najít nějaký dobrý dní, kde tady. Ono to prý značí dobrou půdu, když jsou tam... Ahoj, tak jsem se mi něco takhle sekla. Značí dobrou půdu, když jsou tam kopřivy. A tady roste psyfilis. Psyliális, nevím, jak se to jmenuje. Ale dá se to jíst, ale ono to ještě nejzralý, bylo to hořký, jsem to jedla. Vařená loch dneska. Když teda nikdy se nevěděla polívku dělanou v pánvi, to je nějaká novinka, ale David teďka připravoval fazolačku, jestli to chápu správně. To fazolová polévka. Snesí, ježiš, ona se tam fakt blbě staví. A už tam stojí, prdelka. A zase to je z kuchařky, vlastně náladu o ohni. Ale teda v pánvi, polívka, ok. A co tam je přesně? Bílý fazole, cibule, tymián a vývar, to je všechno. A co je tam jste vedle, co tam to chci zasypávat? To je feta a šunka. OK, tak jo. Chcem dát oběd v podstatě, i když už jsou asi 3 hodiny odpoledne. Neděli. Jo, tamhle jsou, jo, tam jsou nějaké těstoviny. To jsou ještě těstoviny vlastně. Okay. Bláhola, je to výborná polívka, by se dělo dělat častějiš. Teda moc nevěříme, že to je polívka, kterou si dělají běžně na zdi, protože jak tam je ta feta a ještě ta slanina, tak je to příliš fancy, ale je to výborný, fakt výborný. Snědeno, bylo to výborný. Je neděle odpoledne a my jsme se rozhodli, že půjdeme lovit pokémony. Já jdu úplně poprvé zkoušet rejdy. Sice doporučená velikost party 5, ale uvidíme, třeba to dáme ve dvou. Žil a tvořil v tomto domě, nezvol. Jsi chtěl něco k tomu říct? Jo, že můžeme jít zpátek. Já jsem to zkazil. Ty jsi zkazil, ty jsi říkal, já se v Praze nestratím. Ha, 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 ha. Pokračujeme dál. Chytáme pokémony a chodíme a David už skoro nemá baterku. Jo. iPhone. Hezký místo. Ani to není moc depresivní. Nevím, jestli bych tady šla noci teda. Ale... Hezký. Co to je? Jsou kopky. Kopky, tam nechci. Tam nemůžem. No tak teď tam chci, jo. Si tam úplně nechci podívat. Rodina Goldfussova to má nějaký vybraný hry.
to hezké. Vypadá to, že bude pršet, tak snad nás to nestihne. Chcem se projít ještě do Olšanského parku. Myslíte mi někdo, proč někdo investuje do něčeho takového, aby ho zakopal jako v domečku? Jako, chápu asi, jako aby rodina byla pohromadě, ale moc to... Já osobně mi přijde úplně zbytečný plejtovat peníze na to, že tady budem někde ležet trošku oddělený od ostatních a budem něco special. To mi přijde, bych radši ty peníze utratila zaživa. Je, dolů nebo doleva? Doleva. Ještě trošku to projdem tady. Za pohodu, víš, škoda, že to není blíž. Takovéhle grafity jsou fajn. Ty to tady chceš vytopit, nebo co? Jo, jak to jde? Ty zmášnul se nějak hodně? A už to přestává trošku. Ten zvlášť tady teče. Nemají vychytaný, stopněte to. Dobrý už to. Pláho, taková potopa. Už je 7 hodin a my si nesede sváž, protože dostávám hlad, musíme domů. Nedá se nic dělat. Navíc můj telefon už má jenom 1% baterky a máme vyštěvnou powerbanku. Tak tohle je momentální stav našich vejšek. Saša. To jsem já, je mamča, moc jsem ji ani nedorostla. Tohle je Vikina a tohle je tačka. Tady kdysi bývala Vikina. Kdysi dávno.